Ahojte, máme tu 24. Joj. O, no viem, že rúž, ale aký. Tak, idem na to. To je ten červený. To je ten červený. Tak ideme sa odfotiť. Ja som to pokakala. Aj to přátelé, balím dárečky a... A včera na môj narodeň obede zaznel taký vtip, že no proste, že rozbili darček tam na mieste, kde kupovali pre jeden pár a dali si to aj tak zabaliť, ale oni to rozzabalili, že všetky črepy zvlášť. Tak ja toto zvlášť zabalím a potom to ešte celé zabalím. Tak? Áno. Hava, povysávaj, Hava.
budem robiť video, tak som si to dala všetko do tašiek, niektoré nemali tie tašky, čo, z ktorých som to dostala, ale bude video. A máme tu 25. december. Máme tu paletku. Tenhle příběh je pravda, ať vysím, jestli vám budu lhát. Já jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já se s ní nikdy hádat nemusel. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život, plnej báječných dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popíjejí šatony v tipap. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Nikdy jsem neslyšel, kam jdeš, kdy přijdeš a kde jsi byl. A já nikdy nezapomněl, abych svoje sliby vyplnil. Vzpomínala tak jen na to hezký, co nám život dal. Nedala mi příležitost, na co bych si taky stěžoval. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, tak mají báječný život plnej báječnej. Báječnej dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popíjejí šatony v tipat. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap. Tenhle příběh je pravda a s ním... Ahojte, co robím? Poriadoček, poriadoček, to je odpad, to je odpad. Ukážem vám, prepnem svoje hlavy. No, prepnem a ukážem vám, čo robím. Tuto máme papíros, ktoré prezerám. Sú tam krížovky, vtipy a všetko možné a dávam ho do tohto. A toto tam sa nachádza. Toto je načítanie a sem dám krížovky, sem vtipy, aforizmy, ktoré chcem prepísať na papier. Potom zevity volačo. Potom toto tu mám. Nálepky, dopis papiera, predlohy. Takže tak. Robím si poriadok. To je vše, přátelé. To je, to mám přece říct já. Tak to řekni. Tady, dady, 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 dady. To je konec.